Ahoj, já jsem Repach, venku je krásný podzimní den a já vás vítám u čtvrtého dílu z Kerbal Space Program. Tak, v minulým díle jsme skončili tím, že jsme zachránili toho Kerbíka a kdo byl trochu pozornější, tak si určitě mohl všimnout, že na oběžné dráze je ještě jeden. Samozřejmě jsem to přijal naraz, protože Kerbíku není nikdy dost, že? Navíc, když tam toho jsme si, jak to říct, slušně zahoubili, tak vlastně dobře, že ještě máme dalšího, jelikož tím získáme vlastně zadara náhradu za Valentinu, kdyby se jí náhodou něco stalo. Což samozřejmě v raketovém průmyslu není nějak vyloučený. Je to vlastně úplně ten samá mise, trošku akorát jsem líp vystartoval, abych jsme se tam nemuseli na té oběžné dráze tak dlouho dohánět s tou další lodí a vyzbyla nám elektrika, takže to tady není moc, moc co jiného, takže to je takové dosti postříhané a aby jsme to rychle sfoukli, protože vlastně už jsme to jednou šli tu misi. Teďka zrovna já nevím, kdy to uvidíte, myslím, že byste to mohli vidět v pondělí tady tohle video, ale prostě mě docela namíchl nějaký borec, co mi pod, jak to funguje, teďka myslím ty PN přechody, teď nechci kecat, ale myslím, že to bylo to video, napsal jakože co to má společného s KSPčkem a že si to mám nechat prostě na kanál jako elektrotechnika, jo. Tak chtěl bych říct to, že to má společný s KSPčkem jednu věc, a to tu, že jsem před, no už dlouhou dobou jsem vytvořil, jak to funguje solární panely, jak fungují solární panely. No a samozřejmě, jelikož jsem tam používal slovo PN přechod, polovodiče a tak, tak prostě do komentářů lidi samozřejmě oprávněji napsali, že tomu nerozumí, že je to prostě moc odborný a tak. Takže to video šlo do ústraní, dal jsem ho neveřejné a teďka pracuji na tom, aby jsme se postupně vysvětlili všechny pojmy, abych mohl ho opět zveřejnit, nebo teda já ho trochu vylepším, protože bylo dost strašný, že jo, takže ho vlastně předělám prakticky úplně od nuly, ale abych mohl udělat to video, jo, který s KSPčkem má společného něco. A já opravdu jednak nemám čas na to, abych prostě naraz vydal 4 videa, všechny, ono by to bylo nejlepší, prostě vydám jakoby hlavně, jak fungují solární panely a teď v tom odkážu na další 3 videa, kdyby to někdo nechápal, jasně. Ale já prostě nemám čas tohle udělat, jo, já nemůžu si dovolit za ten týden vydat 4, jak to funguje, já sotva stíhám udělat to jedno, teď jsem to dokonce nestihl, v sobotu nic nevyšlo, jak jste si všimli, určitě, jo. Takže, no a druhá možnost samozřejmě udělat to 20-minutový to video a tam to všecko popsat, ale to je zase trochu cestný pro ty, kteří se v tom aspoň trochu vyznají, tak budou čumět na 20-minutový video a dovíjou se věcí, které by se dověděli za 4. Jo, ne li za míň. Takže nevím, jestli je to jako prostě to je tak, že vydám postupně ty díly a nakonec vždycky to, co kvůli čemu jsem to dělal, možná to příště udělám obráceně, abych nedostával takovéhle hlášky, ale myslím si, že je to kravina udělat solární panely a potom za měsíc tam dodávat nějaký další videa, který by to měli nějak zpřesnit. Tak, omlouvám se, to jsem se nechal trochu uníst, mě to tenkrát, a i jako do komentářů jsem mu napsal něco trošku nepěkného, trošku horšího, než by se mně líbilo samotnému, protože jsem právě dodělával jedno, jak to funguje, poté co jsem to 4 hodiny do toho čuměl, jo, lezlo mi to krkem, tak už prostě teď si přečtu takovouhle zprávu, kdy ten člověk vůbec netuší, co já s tím zamýšlím, no prostě mi to namíchlo. Tak omlouvám se, říkal jsem vám na začátku trošku chybný informace, ne, minule jsme s tím Kerbíkem přistáli tím pádem, já už to mám trošku, já jsem tohle nahrával totiž asi před, no před týdnem, já jsem totiž teďka měl týden strašně nabitej, a tak jsme umřeli s tím jedním Kerbíkem až tady, naštěstí to nebyla Valentina, ale byl to ten druhý. Nějak se to zblblo prostě, když jsem to odstřelil a mělo to už ty padáky vytažený, tak prostě ty padáky nějak neto. Nějak se urvali nebo co, jestli to zaregistrovalo, jakoby, že se to na malý moment
na malý moment vlastně dostalo do obrovské rychlosti nějaký a utrhli se ty padáky, nebo já nevím fakt, co to udělalo za bordel. A hlavně jsme nepřišli o Valentinu, tak to je to nejdůležitější. I když jsme za to dostali pokutu jak prase, protože jsme vlastně zabili toho Kerbíka z kontraktu. Takže místo toho, aby jsme za ten kontrakt dostali 12 000, tak jsme jich 22 museli zaplatit. Protože jsme zabili Kerbíka. No a momentálně vlastně já jsem docela zoufalej teďka, protože jako kontrakty jsou, je jich dost, ale jsou, buď to jsou těžký jak Sevilla a nemáme šanci je s 30 součástkama splnit, anebo druhá možnost, jsou lehký jak Sevilla a splnit je samozřejmě taky je lehký, ale nedostaneme za ně skoro nic, dostaneme za ně prostě třeba o tisícovku víc ze školy, do nich investujeme, což je úplně nepoužitelný, jo, to bychom okamžitě zkrachovali, kdybychom něco dělali tak. Takže jsem se rozhodl k takovému zoufalému činu a to, že prostě postavím raketu s co největším deltavě, jaké budu schopen. Nic lepšího než toto jsem asi tak nějak moc jakože neudělal s 30 součástkama. No a zkusíme s tím přistát na měsíci, protože už fakt nevím, co jiného by se dalo. Možná by byl jednodušší Minmus, ale ten měsíc je taková klasika. Tak, vím, vypadá to docela strašně, jsem se toho aj bál, protože, jak všichni dobře víte, tak když máte boostery, že jo, na pevný palivo a k tomu žádný gyrostaty, nebo teda reaction wheel, tak to většinou končí tímhle čumákem v zemi. Teda, prostě myslím, s obrácenou raketou a většinou smrtí Kerbíka, tak zatím to jde docela dobře, překvapivě se to nenatočilo, nevím jak velkou práci v tom má Valentina a jak velkou štěstí, ale nějak se to jakože šplhá vzhůru, akorát problém je ten, že my samozřejmě na to, aby jsme se dostali na oběžnou dráhu měsíce, tak potřebujeme, aby jsme obíhali ve směru, vlastně od východu k západu, od západu k východu. Debil, pardon. Od západu k východu potřebujeme, jo. A momentálně se točíme na severozápad, spíš. Ježiš, já neumím ty kurzy, no prostě blbě se točíme na opačnou stranu, než kam bychom potřebovali. Ten náklon už je docela značný, nějakých 10 stupňů, spíš 15. No a to už je docela nemilý. Naštěstí už teda ty boostry konečně dohořely a už jsem se nemohl dočkat, protože jsem si říkal, že to už fakt za chvíli se převrátíme. No, nepřevrátili, takže tady tímhle manévrem, teda jestli se tomu dá říkat manévr, tak jsme ztratili aspoň 500-600 metrů za sekundu, což není úplně šťastný, no ale my budeme s misí pokračovat, jako protože je to naše poslední šance a myslím si, že kdybych odstartoval znovu, tak už bych se třeba ani neodlepil od té země a dopadlo by to s tím čumákem v zemi. Takže prostě budeme pokračovat, budeme doufat, že nám to palivo vyjde. Já vím, je to obludnost ta raketa, vůbec prostě jako není vyvážená druhý stupeň teďka je, ale ten třetí stupeň je strašně obrovský, jo, no prostě je to raketa na houby. No, tady vidíte právě ten problém, díky tomu našemu blbýmu manévru, nejenom, že jsme ztratili část delta V, protože jsme se museli otáčet, vlastně měli jsme mírně rychlost na západ, museli jsme ji předělat, aby jsme se vlastně pohybovali směrem na východ, ale taky se nám trochu změnila inklinace orbity, teda trochu hodně změnila inklinace orbity a tím pádem vlastně kdybychom zažehli na ten měsíc, tak bychom ho asi netrefili. Já jsem to možná ten zážeh udělal trošku moc velký, nebo větší než by měl být, ale ne, větší než by měl být, větší než by nám stačil, jo, nebylo by, ve skutečnosti není třeba to až tolik dorovnávat do té osy, ale tak jako jistota je jistota, že no. Nebylo to zrovna moudré rozhodnutí. Takže a jdem zažívat na měsíc, no už jsme tam několikrát byli, takže to není problém, že jo, to je za chvilinku, ale máme jenom 3370 metrů za sekundu, což když vlastně na transmunární zážeh a na přistání dohromady potřebujete
1600, tak zbývá dalších 1800 a když si ty jo, a já asi kecám, protože jo jasně, ale to je na dokonalý přistání samozřejmě, takže na dokonalý zážeh k měsíci a přistání je potřeba asi 1600 metrů za sekundu delta V, tím pádem čistě teoreticky by nám to mělo víc s přehledem, no ale jako moc tomu nevěřím, protože samozřejmě dokonalý přistání nám nehrozí, to tak maximálně se MechJab se jmenuje ten mod. Tyjo, já už jsem sklerotik, já už jsem tak dlouho ty mody nepoužíval, že vůbec netuší, ale MechJab se jmenuje ten oný mod. Další věc, co by vás mohlo zajímat, je, že bude další update. Bude update, nebo vlastně teď ne, teď bude ještě update 1.05, který teda nebude tak slavný až na to, že já se na něho těším jak na Vánoce, protože no hlavně, aby to nebylo až na Vánoce, ale protože tam přidají, nevím jak to přesně nazývají v angličtině, ale prostě kontrakty, že třeba budete mít kontrakt, že nějak za nějaký prachy postavíte někde základnu, jo, nebo nějakou něco prostě, nějakou základnu, stanici, něco, a teďka ne, že potom další bude otestuj to, otestuj tamto, ale bude třeba dovez zásoby na tu stanici, připoj k tomu takový a makový modul, jo, odvez od tam a něco, jo. Třeba dovez tam laboratoř, provez tam experiment, vrať ten experiment zpátky na Kerbin a tak. Prostě to bude mnohem propracovanější a nebudou to prostě už samostatné kontrakty a budou na sebe navazovat tak jako v normálním, že jo, normálním světě, protože to ne, že postaví mezinárodní vesmírnou stanici a pak jdou dělat něco úplně jiného, ale že všechno se točí kolem stanice a ta stanice se snaží co nejvíc využít, že jo, protože stála strašný prachy, no. Takže na to se těšíme jak na Vánoce, no a pak samozřejmě update 1.1, což jako je asi největší, nebo největší množství změn, co já vůbec pamatuju v jednom updateu, jo. Mají tam být mraky věcí, prostě nový součástky, já všecko nevím, já teď nemám otevřený ten všechny ty změny, co tam mají být, ale prostě vylepšení aerodynamiky a no mraky nových věcí, prostě neskutečný. A jediný, co mě teda štve, že vlastně oni původně říkali, jo, bude už asi před 2 měsícama, jo, říkali, jo, bude jedna jednička, bude brzo, jo. Zhruba po měsíci řekli, nebude jedna jednička brzo, bude 1.05, ta bude brzo. No a teďka je na Wikině, nebo teda i na všech možných stránkách je napsaný všecko, že 1.05 soon, tohle 1.1 taky, jo, a už je to tam vlastně teďka měsíc a docela mě to medí prostě. Moc se na to těším, já se vám když tak možná i podívám, co tam je za změny, já si tady otevřu changelog. Jestli. Ale to zase, když budu otvírat, tak to zase nebudu vůbec vnímat, no to je jedno. Takže pomaloučku se blížíme k měsícu. A stav paliva je teda jako dobrý nakonec. Na ten transmunární zážeh jsme spotřebovali asi o 200 metrů za sekundu víc, než by bylo ideální. Což není taková katastrofa, jak by se mohlo zdát. A jdeme teda na přistání, ale teda ten zážeh, který nás nasměruje přímo do povrchu. Měsíci už jsme provedli před hodnou chvilkou, ale teď nás teprve čeká přistání. Na přistání vlastně, jak vidíte, je potřeba zhruba 600 metrů za sekundu, ale to je v ten raz, kdybyste si to krásně naplánovali tak, že proletíte metr, nebo budete. Já se fakt neumím vyjadřovat, to je strašný. V ten raz, co poletíte metr nad povrchem, tou rychlostí 600 metrů za sekundu, 650 metrů za sekundu, tak byste museli dát obrovský zážeh proti směru letu, aby vás stihl vlastně zastavit, jo, o těch 600 metrů, a vy jste dosedli jemňonce z toho jednoho metru, jo.
A tím pádem byste vlastně nestratili nic tím pádem, i když vlastně tím pádem ztratíte tak jako, nebo ztratíte, tím pádem dostanete rychlost tak jako tak. Takže ono je to vlastně jedno, kdy děláte ten zážeh, jo, protože když ho uděláte brzo, tak zastavíte téměř na nulu a pak získáte další rychlost, kterou musíte zbržďovat. Když ho uděláte až na poslední chvíli, tak tu rychlost získáváte celou dobu, na poslední chvíli musíte zabrzdit větší rychlostí, o větší rychlost a zase dosednete. Takže ono je to vlastně jedno, jestli zabrzdíte hodně na vysoko na orbitě a pak dobržďujete nebo tak. Protože vlastně, že jo, když klesáte níž, tak přestože jste stále na orbitě a ne, vlastně byste vyletěli zpátky, tak se ta rychlost zvýší, takže to, co Hawk říkal, a že vlastně ideální přistávání by bylo to, že poletíte dolů, až úplně dolů, pak dáte zážeh naplno a dopadnete, tak to je kravina, jo, protože je to vlastně úplně jedno, kdy ten zážeh uděláte. Jo, jenom vám to musí vyjít a nesmíte dostat kladnou rychlost, protože když to dostanete kladnou rychlost, tak tím zase plýtváte, tedy jako když se začnete znášet. Protože zase vyletíte, spotřebujete na to ještě palivo a je vám to úplně k ničemu, že? Takže jinak je to úplně šumák. No samozřejmě nejlepší možná verze, když je tam atmosféra a můžete brzdit atmosféru, takže konečně, nebo teda konečně, no to není konečně, docela rychle, překvapivě rychle vlastně, se dostáváme na ten měsíc, takže jubilejní okamžik. Valentina dosedá na jubilejní, jsem debil, no. Já vím. Trápám tady kraviny. No, tohle by se vám přesně nemělo stát, tím plýtváte palivem, ale viděli jste, že to byl prostě 1 metr za sekundu, snad nebo 2, tak to se nám žily neskrátí. Jinak, proč jsem neudělal větší raketu nebo nepřidal ještě trochu paliva a beru sebou teploměr a Mystery Goo, tak to jednak protože ta mise drahá jak prase, i když ona se nám vlastně asi vrátí, no vlastně určitě se nám vrátí, pokud tam teda aspoň chytneme nějaký slušný kontrakty, protože momentálně máme totiž tuším kontrakty jenom jako přistát na měsíci a ten je asi za 60 nebo 70 tisíc a ta raketa nás stála prostě, nechci kecat, ale 40, takže to by zase takový zázrak nebyl, ale jo, ještě máme získat vlajku. Tak. Teď nevím, co proč jsem řešil Space Center. Jo, jasně, abych samozřejmě, že jo, aby jsme to využili, protože já jsem tam měl neměl bordel. Jo, teď fakt nevím, teď to mám vynes, ale prostě nějak jsem to chtěl pošefit, aby jsme splnili co nejvíc misí tím jedním letem a získali co nejvíc peněz. Prostě mi to nějak tohle nějak teďka nevím, jestli jsme si tam něco vzali nebo nevzali, já jsem to nějak nestihl sledovat, protože tady hledám v té vikině, ale asi se na to vykvajznu. Tak, no a první krůčky Kerbíka na měsíci, sice to říkám trochu zpožděně, ale což, tak. Schválně, za jak dlouho, za kolik dílů, zkuste tripnout, za kolik dílů to bude na ELO, neboli teda vlastně na Plutu. Tak, teď takový menší cheat, šup, máme to napsaný, kdo chcete, tak si to můžete stopnout a přečíst, já vám to tady přečítat nebudu, protože si to nepamatuju a tak rychle zase číst neumím. No a vidíte, za tuhle blbou vlaječku nám někdo dal 101 tisíc a jo, za to přistání není 60, za to přistání je 120, tož to je taky není špatný. No, získáme mraky, no mraky science se nedá říct, ale jako taky se to počítá těch 10, že jo. Je pravda, že my furt máme ještě ty levný výzkumy za nějakých 45, tak to je relativně dost, to je science, no. Takže dáme si EVA, potom ještě možná druhý EVA a to jakože za letu, protože a proč ne, že jo? Čím víc science, tím líp, i když pak v tom je bordel, že zase přiletíme s další raketou a ta zase jenom pozbírá třeba Mystery Goo a EVA report už nebude mít cenu dělat, ale to třeba bude nepilotovaná. Momentálně teda nepilotovaný lodi vůbec jako nehrozí, protože jediný, co máme jako nepilotovanou, teda jediný, co máme jako elektronickou sondu, tak je Stay Putnik, tuším, a ten nemá SAS, nemá vůbec nic. Takže s tím bychom rychle skončili
karbinu zpátky velice rychle. Takže vyhazovat peníze samozřejmě nepotřebujeme, takže to je tak. Takže teďka si tady uděláme nějaký experimenty, protože jak říkám, je tam ještě další quest, v kterým mám vlastně dovíst data vědecký a vydáme se teda někam dál, no, prozkoumat to tady, aby jsme, kdyby, totiž v těch kráterech, myslím si, jsou tady v tom dvojkráteru je tuším další biom, takže bychom tam mohli zaletět pro další science, i když nemáme tady Kerbal Attachment systém, takže si nemůžeme vzít na záda teploměr, jak jsme to dělávali předtím. Tím pádem máme vlastně jenom z EVA tyhle data. Ani vlastně nemůžeme pořídit vzorek půdy, protože naši vědci v labce jsou naprosto neschopní a nejsou schopni to analyzovat. Musíme je trochu podplatit, aby řekli jako, že jo, my se vám s tím budeme párat s těma. No a na to zatím nemáme, jelikož, no teda vlastně nejenom jim, ale když máme zaplatit všem, aby to přestavili tu laboratoř, nový vybavení pro laboratoř a podplácení vědců a podobné věci, tak za to dáme asi 1 200 000, což naprosto nemáme. A momentálně teda nás tohle zrovna netrápí, víc nás trápí, že máme špatnou sestavovací halu. Takže pokud budeme mít dostatek peněz po téhle místě, jako že bychom mohli mít, tak si vylepšíme tu sestavovací halu, neboli teda VAB. Tak, vypadá to docela mizerně, protože tady není nový biom a ještě ke všemu jsme začali klouzat, což je docela v háji. Takže jsem to maličko zrychlil, protože celý ten pád trval asi 4 minuty, takže jsem to 4x zrychlil. Jo, takže to, co teď vidíte, tak je malý linko zrychlené. A i když teď to vypadá dost strašlivě, ale i když to bylo z normální rychlosti, tak to vypadalo dost šíleně. Dost mě překvapuje, že to Valentina vůbec přežila. Připadala tak 5 km, namlátila si hlavu tak asi milionkrát. Jo. A no, ale nějak to přežila, to je, což je to hlavní. Akorát jsem se bál, aby jsme se stihli vrátit, než nám dojde monopropelant, protože jsme padli fakt jako dost daleko, což by zase takový problém nebyl, ale taky dost hluboko, takže musíme dost nastoupat a monopropelantu moc nemáme. A jít to zpátky pěšky, no na to bych se fakt mohl, jo. Sice asi bych tu Valentinu nenechal, ale myslím si, že by to byl velice rychlý rage quit. A zachraňovali bys, nebo došli bysme zpátky někdy jindy. Protože když si to tak vemete, tak jsme tuším 5 km, ale nechci kecat. Ne, 3 km od lodi. A v Apollo 11 si ušli nejvíc tak 100 metrů od lodi, víc ani omylem. Takže by to bylo značně nemilé, tady jsem se sápad nahoru zase do toho kopce. No vlastně celý tady toto bylo úplně zbytečný, jelikož tady nebyl nový biom, takže žádná science se nekoná. Ještě jsme za málem přišli o Kerbíka. Sice teď máme jednoho záložního, ale proč jim plítvat, že? Navíc je to taky oblíbený Kerbík, že? Acenutý, nebo já nevím jak to říct, prostě s oranžovým dresem, který ho už nikdy nedostanem. Takže nevím, jestli příště radši se na to nevykašlu a nedostaneme radši Kerbíka rychle zpátky bezpečně domů. No, to už je ale jedno. Vypadá to, že se v pořádku vrátíme, paliva máme ještě mraky. Já jsem to neodhadl, takže je to úplně v pohodě. Ten suit nemá zas takovou spotřebu, ale jako už se mi párkrát stalo, že jsem to měl na knap, spíš jako na oběžné dráze, když jsem nemohl strefit tu loď, tak to potom je takový trošku větší problém, když vám zbývá 0,2 jednotky monopropelantu a nebo tady se tomu, teď už se tomu říká EVA propelant, ale dřív to byly klasické monopropelanty a prostě to je docela nepříjemný. Tak, teď prostě zase problém, aby jsme znovu nezačali klouzat, což už by mě fakt, bych si šel škubat vlasy, no ale tak
už jsem si dával větší pozor, tak jsme to nějak strefili, no a asi poletíme, protože už tady nic moc nemáme co dělat. Akorát riskujeme životy Kirbyků, teda spíš Kirby, jaký je ženský označení Kirbyka. Ale to mi napište, pokud víte. Napište mi, jak mám říkat ženským Kerbonautům, Kerbonautkám. Říká, že jo, jsme vždycky říkali Kirbyci, ale Kirbyčky je asi docela blbý. Kirbyčky, to je kraviny, to je to, co zní jak krabičky. Když se na to díváte z té strany, kdy nechcete vidět v každém slově něco zprostého. Teď jsem zase vystartoval na blbou stranu. Samozřejmě, protože když vystartujeme na tuhle stranu, tak nás to zpomalí učí karbinu, takže padnem a možná se dostaneme až do atmosféry. Ještě kdybychom startovali na tu stranu, kam jsem vystartoval, tak bychom se dostali naopak ještě na větší oběžnou dráhu a stálo by nás to mnohem víc paliva se vrátit na Kirbyn. Takže tady jsme ztratili zase trochu Delta V a jelikož ho máme už jenom 500, tak to teda není moc vtipný. Jo, takže 600 metrů za sekundu je hodně málo, jak je vidět, takže musíme ještě trošku přidat, no. Jak to ze začátku vypadalo dobře, že nám to vyjde, tak teď už to tak dobře nevypadá. No ale teď už se nám teda změnil pohled kamery, takže bychom měli být mimo pole vlivu. Teda apoapsis bychom měli mimo pole vlivu mít. Ježiš, mě se dneska motá jazyk, to fakt je strašný. Doufám, že vám to nějak extrémně nevadí. Takže nám zbývá 300 metrů za sekundu, no. Lepší než drátem do oka. To už se tam dostaneme úplně v pohodě, protože na tady ty nedostaneme. Chtěl jsem říct, že na ty zážehy v takovéhle vzdálenosti od Kirbynu stačí malý množství paliva. No, ale máme tu problémek, protože jsme se jaksi trochu nedostali ze sféry vlivu měsíce, tak nevím, co ta kamera blbla, protože jako ukazovala, že jako změnila se, takže to nějak to prostě funguje blbě. I když ono to tak asi fungovalo vždycky, akorát jsem na to nedával bacha, protože jsem to nikdy nepotřeboval podle toho sledovat, že asi tak spíš. No. Takže nás vydá 270 metrů za sekundu, no. Taky už jsem jednou ztroskotal a zůstal na té náběžné dráze jenom kvůli tomu, že vlastně já jsem sice vyšlo mi to tak na knáp to palivo, ale poté jsem vlastně otočil blbě loď, oddělil jsem to a ta síla toho decoupleru mě vystřelila zpátky na tu oběžnou dráhu, takže na to si musíte taky dávat bacha, abyste odhazovali stage buď to v tom směru, v kterým jste chtěli zažehávat, anebo, a pokud chcete, aby vám to nepůsobilo nijak, nebo nijak, ono to vždycky nějak bude působit, ale aby vám to nepůsobilo na apoapsis a periapsis, což většinou při návratu nepotřebujete, tak to dávat na ty fialové znaky, co jsou na navbolu, tedy na prostě mírně změníte inklinaci svojí orbity, což ale ten decoupler neudělá tak značný, jak třeba může udělat právě, jaký bordel může udělat to, že zpomalíte nebo zrychlíte. Samozřejmě boční decouplery tam to neplatí, teda pokud máte na obou stranách, že jo, pokud máte na jedný, tak nevím, jaký zázrak jste postavili, že vám to vůbec vyletělo někam, abyste mohli uvažovat o oddělování, takže že oboční decouplery se dávají proti sobě, takže oni fungují proti sobě, že jo, ty síly se vynulujou v rámci té lodi, samozřejmě ty boční stage to odhodí. No, a máme tu problém. Just ne? Palivo nám nevyšlo, no, takže zpět k staré osvědčené metodě. Budem tlačit Kirbykem kabinu. Takže tohle tady střihnu malinko, protože to zabere tak hodinu a půl bych tipl. Neli víc. Jak vidíte, je to ještě víc na houby proto, protože samozřejmě tahle samotná kabina nemá SAS, ani nic podobného. Vevnitř druhého Kirbyka, který by mě držel stabilitu, nemám. Takže
se to takhle nechutně točí a nemůžu udělat pořádný zážeh. Kdybych mohl udělat pořádný nebo pořádný zážeh, on je to docela směšný říkat pořádný zážeh s Baťohem Kerbíka, ale kdybych měl možnost vypálit všech těch pět jednotek, nebo téměř třeba čtyři, no, jednotky toho monopropelantu, tak teď nevím, co tady řeším. Proč se točím? Kdybych to měl možnost vypálit všechno, tak jsme na dva zážeji dole, nebo na tři, na čtyři, ale takhle to bude trvat strašně dlouho, protože ta kabina se nám takhle nechutně otáčí a já můžu udělat ten zážeh třeba jednu vteřinu, dvě a ještě ne přímo na ten správný směr, takže to bude trvat dlouho. No, takže asi po 3/4 hodiny nakonec, trošku se mi povedlo to po šéfi, no vlastně když manévrujete s tím kermíkem doleva doprava nahoru dolů, tak ono je to dost jako blbý, ale přece jenom vám to zvýší čas toho zážehu, že nezdržáváte vteřinu, ale třeba 5-6 těch vteřin, takže to nakonec jsem dala za 3/4 hodinky. No a konečně v sladké atmosféře a ne v tom hnusném. V tom je vesmíře, kde nás čeká akorát smrt, takže návrat, pardon, teď jsem trošku cvičil s rukama a mlad jsem do stolu, řekněme, a teď nevím, co nám upadlo, jo, baterka, dobrý, tu naštěstí už teď moc nepotřebujem, teda spíš vůbec, protože nějaký jednotky máme i v, jak se zatraceně jmenuje, v command podu, tuším, command pod. Doufám, že to říkám správně. Tak to je fakt skvělý. Další baterka v říti. V háji, pardon. Aha, dobrý. Všecko v říti. Takže to by bylo asi všechno pro tento díl. Máme dost peněz na VAB, ale to je tak všechno, co jsme získali. Ztratili jsme Kerbíka a všechno možný. No, aspoň to VAB máme. Takže já se na vás budu těšit někdy jindy. A ahoj.